Dobrý den, dneska ve studiu vítám paní psycholožku Kristýnu Pokránovou a budeme se ptát na otázky týkající se seniorů. Jaké psychické obtíže trápí seniory? Dobrý den. Seniory trápí nejčastěji pocity samoty, pocity neužitečnosti nebo nízká sebedůvěra. K tomu se váží potom různé deprese a samozřejmě z těch potíží, které se týkají už nějakých diagnóz, tak je to zejména demence. Co se té osamělosti týče, tak z ničeho nic přejdou víceméně z pracovního života, kde se stýkají s lidmi, do té samoty, kdy jsou doma maximálně s tím partnerem nebo s nějakým domácím mazlíčkem a ten čas najednou jako nemají jak vyplnit. Takže tam jako, zvlášť ještě, když je rodina třeba daleko, tak je to problém v tu chvíli. Jo, že oni jako najednou se ocitnou v takovém vzduchoprázdnu vlastně. Rozumím. A jak se tedy nejlépe vyrovnat tady se stresem, se samotou a nejlépe i teďka v období covidu? Bohužel, když jsme odloučeni od rodiny a jsme izolováni, jak se nejlépe vyrovnat s těmito situacemi? S tím stresem a vůbec tou samotou jako takovou, s tím odloučením, ať už v době covidu nebo ne, se ten senior nejlépe vyrovná tím, že bude aktivní, to znamená, máme telefony, máme různé Skypy, různé telehovory a tak dále. Pokud ten senior je trošku technicky zdatnější, může si dovolit i právě ty pokročilejší metody. Pokud ne, klidně stačí ten telefon a nějak pravidelně se kontaktovat s tou rodinou, s těmi blízkými. Potom je dobré si vytvořit nějaký denní režim. Něco, čím se zabavím, dělat věci, které jsou mi příjemné, dělat věci, které mě baví, které prostě tak jako vyplní ten čas a já vlastně jakoby prožiju ten čas naplno. Mít třeba i nějaké rituály je dobré. Například jako ráno si vstanu, uvařím si tu kávu, jo? Už ten den zase něčím začíná. Takže nejdůležitější je zůstávat teda v kontaktu s těmi lidmi tak, jak to jenom jde. To znamená využívat ty technologie, které jsou dostupné. A co se potom týče, pokud by to nestačilo, pokud ten senior stejně se necítí dobře, nebo nemá tolik těch blízkých, nefungují ty vztahy, stává se to, tak je dobré mít po ruce nějaké linky důvěry, na které mohou volat, když se cítí osamělé. Ty linky existují, jsou specializované pro seniory a bývají bezplatné. Specializované pro seniory. Bohužel v seniorském věku už přichází ta etapa života, kdy nám odcházejí kamarádi, vrstevníci, spolužáci, bývalí. Jak se vyrovnat s tím? To přeci jenom pro toho člověka je to určitě obtížné, že jeho vrstevník stejně narozený odchází a je taková ta vidina smrti. A ještě jedna věc, kdy je to mnohem horší, možná, že se nám v rodině odchází opravdu naši nejbližší, tak jak se s tímto vyrovnat? Ano, téma smrti je velmi zásadní v době seniorského věku a prvně je nejdůležitější vůbec připustit smrt jako přirozenou součást života. Aktuálně v naší kultuře je smrt poměrně tabuizovaná, což je problém, protože v tu chvíli se společnost a okolí na to téma tak jako uzavírá. Nevnášíme ho do hovoru, není to něco, co standardně prožíváme, že bychom si řekli, jako, a tak můžeme vlastně truchlit nebo pobavit se o tom, o smrti jako takové, o tom způsobu třeba, o nemocech a tak. Takže v tomto to mají seniori a nejenom oni samozřejmě stížené s odchodem těch blízkých, těch přátel, těch vrstevníků. Tam je teda první a nejdůležitější věc vůbec připustit přirozenost si té smrti. Druhá věc je dovolit si truchlit. Někdo to má tak, že jako to tak se snaží vlastně smáznout, že vlastně se nic neděje, ale to dovolit si truchlit je důležité v tom jako rozloučit se s tím člověkem, přijmout ty emoce, které okolo toho mám. Je to smutek, je to někdy zoufalství, vynořují se často otázky na téma vlastní smrt. A jak se vyrovnat s tím, jak se vynořuje otázka vlastní smrt? Jak s tímto pracovat? Tam je důležité připustit si to opět, jako vnímat, že tady tyto myšlenky mám a
pokusit se o tom bavit s tím okolím, pokud to lze. Samozřejmě, pokud to nelze, opět alespoň linka důvěry nebo psycholog může pomoci v těchto otázkách, když to okolí a ta rodina třeba je taková odmítavá. Jo? Dost často, když někdo říká, senior řekne, a že já tady nebudu, a tak vy se musíte podělit o to, o to, o to. A rodina na to řekne, ale prosím tě, nestráš, vždyť ty tady ještě budeš 20 let, nebo ty nás ještě přežiješ. Vlastně jako bagatelizuje ten konec toho života. Přičemž ale ten senior si je vědomý, že opravdu jako ten konec se blíží a chce to řešit. Někdy ta rodina funguje, dá se to řešit, někdy ne. Pokud ne, máme alespoň linky důvěry, nebo alespoň tady nějakého psychologa, se kterým můžeme řešit. A v těchto otázkách ohledně smrti senior nejčastěji řeší, jestli ten život byl smysluplný, jestli má dobré vztahy v rodině, případně se snaží jako kdyby ty vztahy napravit, jo, nebo něco jako udělat, než teda opravdu ten konec přijde. A pak se řeší taky samozřejmě finanční otázka, otázka dědictví. To jsou takové velké oblasti, kdy se ten senior zaměřuje v závislosti na tom, co je pro něj důležité a ve kterých těch oblastech má větší potíže než v jiných. Co se týče smrti vrstevníků nebo blízkých, je důležité se taky zúčastnit pohřbu. Pokud to lze, alespoň trochu, pokud nám to zdraví dovolí, pokud nám to dovolí samozřejmě i epidemiologická situace. Ale pokud to lze, velmi doporučuji, aby se ten člověk zúčastnil pohřbu, dopřál si ten rituál a opravdu jako prožil to rozloučení. S ohledem na smrt jsou právě tyto rituály velmi důležité pro naši psychiku. Pomáhá nám to ukončit tu záležitost, pomáhá nám to v tom truchlení. Takže zúčastnit se pohřbu nějakého posledního rozloučení, pokud se nepodaří jít na pohřeb, může se to stát, tak je zase důležité si to udělat nějak po svém. To znamená, buď to zajít na nějaké pietní místo, nebo na ten hřbitov, kde má ten člověk konkrétní hrob či nějakou urničku a tam se s ním naposledy rozloučit, v duchu s ním promluvit, zavzpomínat na něj. Samozřejmě bude něco jiného, pokud ten člověk je vrstevník nebo jen známý, tak v tu chvíli to truchlení není pravděpodobně tolik o té emoci, o té ztrátě toho člověka, jako možná spíš o vyvolání těch otázek ohledně vlastní smrti a vlastní konečnosti života. Oproti tomu, když je to blízký nebo to nejzásadnější, ten životní partner, se kterým jsme strávili prostě celý život, tak tam je to velký zásah. A tam je dobré počítat s tím, že to truchlení, ten prožitek té ztráty bude trvat delší dobu. Většinou je to kolem jednoho roku a to s ohledem na různá výročí, které bychom jinak prožili spolu. To znamená výročí svatby, výročí nějakého seznámení, Vánoce, ty bývají velmi zátěžové v tomhletom období, takže zase tam je důležité opečovat se, připravit se na to, že ten zážitek může být tak jako nepříjemný, mít kontakty nebo ideálně prožít ty Vánoce s jinou částí rodiny, nějak se takhle zabezpečit, případně zase využít různých linek pro seniory, pokud nám nezbývá nic jiného. Pokud to přece jenom to truchlení je pro nás opravdu obtížné, bolestné a chceme se s tím nějak vyrovnat, ale trvá to už delší dobu. Co byste poradila, kromě těchto linek, je jako v pořádku, pokud ta daná osoba, která o někoho přišla, navštěvuje ten hrob a promlouvá s tou osobou? Tam záleží vždycky na míře, do jaké nám to zasahuje do běžného života. Pokud je pro nás jednou za týden běžné si zajít na ten hřbitov, promluvit si vnitřně s tím zesnulým a nějakým způsobem mu říct, co je nového, co prožívám, strávit s ním vlastně jako kdyby tu chvilku, zavzpomínat na něj a nezasahuje nám to do běžných činností, pak je to v pořádku a může to trvat nějakou delší dobu, i jak říkám, po dobu třeba toho jednoho roku. Může se z toho stát rituál, jo? Tak jak jsme vlastně mluvili o jiných rituálech, může se i z tohoto stát rituál pro toho člověka, jako návštěva toho hřbitova. A pokud ale se stane, že už nám ta promluva s tím zesnulým a ty návštěvy hřbitova zasahují do běžných činností, například odmítnu návštěvu, protože v tuto hodinu vždycky chodím na hřbitov, je to každý den, pak už to není úplně dobře a je důležité něco s tím dělat. V tu chvíli
Nejčastěji senior může jít za svým praktickým lékařem, svěřit se, že prostě to se nedaří, to truchlení, že pořád prostě má nějaké chmurné myšlenky a lékař zhodnotí, jestli doporučí psychologickou péči nebo jestli třeba je to už v takové fázi, že by doporučil i nějaké léky, které by pomáhaly vlastně s tím, s tou ztrátou toho zesnulého. A ještě se zeptám na rodinu. Přece jenom rodina navštěvuje dotyčnou osobu a nemusí to být jenom senior. Hmm. Se ztrátou se tak nějak každý vyrovnáváme po svém a každý máme jinačí tu dobu, truchlení. Pokud i rodina uvidí, že u vlastního, nedej bohu, když se stane, že nám odejde rodinný příslušník, je to dítě nebo partner, to už je v celku jedno, rodina vidí na tom seniorovi, ale i na třeba mladším člověku, že se hůře vyrovnává s tou ztrátou, ale on sám to bagatelizuje. Zlehčuje to, že to nic není, že to nevadí, že nevadí, že nechodí na oslavy, rodinné oslavy, že nechce se právě zúčastňovat takového toho koloběhu života. Co byste doporučila vlastně rodinným příslušníkům? Jak mají pracovat s touhle osobou, pokud samotná osoba nechce nechat si pomoct? To je velmi složitá otázka, protože ve chvíli, kdy ten člověk není sám motivovaný, tak se mu pomáhá velmi špatně, někdy to dokonce nejde. Z pozice té rodiny je důležité říct, co se s nimi děje. To znamená, přišla bych, řekla bych, například babi, vidím, že jako děláš tohle, tohle a tohle, mám o tebe starost, nevím, jak ti pomoct, zkus mě říct, jak bych ti já mohla pomoct a vymyslet tak jako partnersky spolu, co se teda dá dělat. Dost často se stane, že ten člověk, o kterého se jedná, se nějakým způsobem rozpláče nebo dojde k uvolnění těch emocí a trošku si sáhne na to, co se snaží vlastně tak odsunout a, jak jste řekla, bagatelizovat. Nicméně někdy může být pořád v tom odporu, že ne, já nechci. V takové chvíli je důležité si všímat, jestli ten člověk nemá nějaké myšlenky až sebevražedné, udržovat s ním stálý pravidelný kontakt, upozornit třeba i jeho ošetřujícího praktického lékaře, že se může něco takového dít a nechat tomu člověku, tomu svému rodinnému příslušníkovi možnost kdykoliv zavolat, kdyby se cokoliv dělo, změnilo, dát mu tam i ty čísla na krizové linky, aby věděl, že když se něco stane, případně může se stát ve velmi krajních případech, že ten člověk si řekne a já to balím. A v tu chvíli je dobré vědět, že nebalím, ale je tady potřeba mít podporu. To znamená, pokud mi přijde na mysl, já to balím, v tu chvíli volám si buď to záchrannou službu, která mě odveze do nemocnice, kde už se mnou budou řešit dál, anebo alespoň krizovou linku, kde mě tím provede pracovník, proškolený pracovník, který právě jako si s tímto umí poradit. Samozřejmě rodina taky záleží, jak to zrovna v tu chvíli je. Co dělat, když jsem ve věku, kdy přicházím z takového toho produktivního života, kde jsem byla začáhnutý v běhu života, vychovala jsem děti, navštěvovala jsem práci a najednou přicházím do takového toho starobního důchodu, kdy ten čas nemám natolik vyplněný, jako bývalo do posud, i když mnoho osob tvrdí a říká, že přeci jenom se těší na důchod, že bude mít plno práce, tak já si myslím, že realita a situace v životě může být někdy jiná, jak se nadcházející nebo aktuálně noví seniori mají připravit na tuto fázi toho přechodu z produktivního věku do seniorského. Opět platí pravidlo, čím dřív se začnou připravovat, tím lépe pro ně. Znamená to, že už nějakou dobu dopředu ví, že se blíží ten odchod do důchodu. V tu chvíli je vhodné se zamyslet, čím ten důchodový čas a věk naplním, jakými aktivitami, co mě baví, na co jsem třeba neměla v průběhu toho svého života čas a teď bych si to ráda užila, mám na to ještě síly. Například cestování to může být, jo, pro někoho, pro jiného to budou zase četba knih, pro jiného víc vaření, péče o domácnost, chatu, zahradu. Je to různé. Nicméně ta příprava závisí nejenom na těch činnostech a na plánování si různých režimů a
aktivit, ale taky na ekonomickou stránku té věci. Protože průměrný důchod je zhruba poloviční oproti průměrnému platu, průměrné mzdě. A tím pádem je dobré, aby ten senior se na to připravil i po této stránce, věděl, na co bude mít ty finance, na co nebude mít finance. A když už se blíží vyloženě ten přechod, tak je dobré, aby teda měl naplánovaný ten den zhruba, co by tak chtěl udělat, nebo i z dlouhodobého hlediska, i z toho krátkodobého. A potom je důležité si udržovat nějaké rituály. Zase. Pokud mi v práci vyhovovalo to, že každé dopoledne si dám kávu a sednu si chviličku s nějakým článkem či novinami, nevzdávat se toho. Není důvod se vzdávat takovýchto rituálů, můžeme tam takhle znovu fungovat i doma. Pokud jsou další rituály typu v tolik hodin je oběd, zachovat nějaký ten denní režim celkový a vytvářet si taky nové rituály, že najednou mám ten prostor po obědě si jít na procházku. Nebo jít po obědě si zdřímnout třeba. Jo, to je něco, co vlastně často, na co často tak jako v těch pracovních dnech není čas a najednou tu možnost mám. Ale je to o té přípravě. Co se týče těch seniorských různých plánování a toho nevyužitého najednou času, tak je dobré ještě si taky dohledat ve svém okolí různé seniorské skupiny. To znamená různé aktivity typu turistické oddíly prakticky nebo nějaké zájmové skupiny, ať už je to tvorba nějakých předmětů, různě bývají taky takzvané senior pointy, které sdružují takhle seniory a probíhá tam různá edukace, potom různé kurzy ohledně počítačových dovedností, nebo naopak zase tvorba, šití, patchwork, výroba keramických výrobků, nebo zase i kognitivní tréninky. A je to o tom, že najednou se ten člověk setkává vlastně s vrstevníky, poznává nové lidi, udržuje se ve společnosti a zároveň je nějakým způsobem aktivní. A dokonce některé firmy, které jsou takové větší, tak mívají svoji seniorskou skupinu, která zase je nějakým způsobem aktivizuje. Kdo je velmi nějakým způsobem aktivní, kdo jako se rád udržuje, může navštěvovat univerzitu třetího věku. Pokud bych byla já senior, ale přeci jenom neměla svého kamaráda či vrstevníka, který půjde do toho klubu Senior Pointu nebo na univerzitu třetího věku se mnou, ale jsem sama, ráda bych to navštěvovala, ale stydím se, bojím se, mám tam takové ty prvotní ostychy. Mm-hmm. Jak překlenout ten ostych a nebát se tam dojít? Vždycky si uvědomit ty benefity, které mám díky tomu, že ano, ten ostych může být velmi nepříjemný a vlastně taková ta myšlenka, budu se na mě divně dívat a nikoho tady neznám a vlastně nevím, jaké to je, tak je dobré zkusit jenom ten senior point jednou navštívit, podívat se. Dost často to tyto skupiny umožňují. Přijít se jenom podívat, jenom zjistit, jaká je tam atmosféra, jestli mi to bude vyhovovat, jestli ta skupina mi bude vyhovovat, popřípadě ten lektor. Pokud bych tam měla nějaké antipatie, nemá smysl tam chodit. Ale pokud právě jako můžu takhle si odťukat, jestli to jako mi bude sedět, nebude sedět, je dobré toho využít a zkusit si jít. Každý si musí dát na tu misku váh, zda chci toto a opravdu jsou tam aktivity, které mě baví, anebo jestli teda budu sám doma a jako nudit se, nebo mi jenom prostě poběží ta televize, co je pro mě vlastně hodnotnější. Kdybyste měla vlastně prarodičům doporučit něco, aby byli aktivní po celý seniorský věk, co by to bylo? Bylo by to několik věcí z různých oblastí. Určitě bych jim doporučila, ať dělají to, co je baví. To, na co vlastně celý život neměli čas, co si odpírali. Právě dost často i vzhledem k různým režimům politickým. U nás to byla bylo cestování, různé zájezdy nebo poznávání jiných měst i klidně, pokud na to fyzické síly stačí. Ale může to být cokoliv jiného. Prostě jde o to, aby je to bavilo, aby jim to přinášelo radost. Potom bych jim doporučila se hýbat. Pohyb
jako alfa omega. Alfa omega, přesně tak. Duše a tělo jsou spojené nádoby, to znamená, pokud my se budeme hýbat, budeme udržovat to naše fyzické já v nějaké kondici, bude i to naše psychické já v mnohem lepší kondici, než kdybychom se o sebe a o své tělo nestarali. S tím samozřejmě souvisí i nějaká zdravější životospráva, jo, nějaká pestrá strava zejména. A omezování alkoholu a takových těch návykových látek, pokud to jenom jde. A jednoznačně bych jim doporučila různé trénování kognitivních funkcí, nejenom paměti, ale opravdu cokoliv, co jde, a ať už tím, že se budou učit nové věci, nebo tím, že budou docházet do nějaké takovéhle skupiny aktivní, anebo tím, že z doma budou luštit hádanky, křížovky, hrát si se svými vnoučaty, různé společenské hry a tak dále. Takže toto bych jim doporučila asi ze všeho nejvíc. Já vám děkuji moc za dnešní rozhovor a budeme se těšit někdy příště. Děkuji za pozvání.